středověk jinak trvá. Dobrý den ve spolek. My jsme si posledně povídali o tom, kdo jsme a co chceme dělat. Ale úplně jsme ještě neřekli, co konkrétně budeme dělat. A tenhle ten díl bychom chtěli využít k tomu, abychom se s váma zamysleli nad dvěma úplně klíčovými aspektama toho, co je naše přemýšlení vlastně a co bude jádrem našeho podcastu. Za prvé, co konkrétně budeme dělat jaké prostředky využijeme. A ta druhá část potom bude o tom, jaké budou konkrétní nástroje. Ale teď myslím ty intelektuální. A můžeme začít teda u těch prostředků, protože říkali jsme si posledně, že Jiří je archeolog. Já jsem historiku ale to přeci jenom znamená nějaké ty rozdíly. Tak Jiří, co jsou ty tvoje prostředky? No, my to vnímáme tak, že Archeologie poznává lidskou společnost. No počkej, samozřejmě, ale to dělají sociologie. Ne? No, právě. Spousta věd má tento předmět svého poznávání, no ale každá lidskou společnost poznává jinými způsoby, jinými prostředky. A principem archeologie nebo smyslem archeologie jako vědy, je poznávat lidskou společnost skrze materiální pozůstatky, které po ní nacházíme. Já vždy říkám svým studentům, že archeologie není o nějakých střepech nebo starých nádobách nebo mečích a zlatých mincích. To tak není. Archeologie je o společnosti, o poznávání společnosti, ale na rozdíl od věd, jako je historie, sociologie, kulturní antropologie a tak dále, my máme specifické prostředky toho našeho poznávání, a to jsou ty materiální pozůstatky, které nacházíme v zemi při těch našich vykopávkách. A co vy? Jak jste na tom vy? No, my to máme jiný. My teda poznáváme lidskou společnost, ale děláme to z úplně jiného úhlu pohledu. Nás vlastně zajímá asi nejvíc něco, pro co vlastně ve středověku neexistuje slovo. My tomu dneska říkáme umění, ale to je moderní koncept nebo novověkej. A ve středověku se tomu úplně neříkalo nějak speciálně, ale jsou to věci, které jsou výjimečné. Jsou vyrobeny z výjimečných materiálů. Zlato, stříbro, slonovina, mozaika, malby. Výjimečný materiál. A často, nebo skoro vždycky, to platí někdo, kdo má peníze. Ten někdo může být král, může to být biskup, nebo třeba nějaká skupina třeba bratrstvo. Ale jsou to věci, které jsou výjimečné. A tím pádem reprezentují to co si lidi mysleli, že je výš než ten normální život. Takže trošičku elitistický to je. Je to maličko elitistický z pohledu výroby, ale zároveň to nemusí být tak úplně elitistický z pohledu toho, kdo to používá. No, ale jak to tak popisuješ, tak teda uměno je jakási podomnožená archeologie, protože my vlastně v tom našem pojetí obsáhneme samozřejmě i tento typ předmětu. Když najdeme nějaký výjimečný hrob, například v Blučině, že známe důležitý známý hrob z konce stěhování národu, tak tam jsou taky takové výjimečné předměty, alamandiny zdobené, nádherné kování opasků, meče a tak dále, s částmi zdobenými zlatem, ale my to chápeme jako archeologické nálezy, stejně jako jakýsi střep nebo zvířecí kost. Je to dobrý, protože ten zrovna to je archeologický nález, ale my to budeme používat jinak. Třeba ty blučiny jsou konkrétně příklad věci, kterou studovala Zuzana Frantová, jedna moje vlastně bývalá doktorantka, teď už odborná asistentka, která to vnímala z perspektivy globální vizuální politiky hlavního města římské říše Raveny. A to, co Zuzana vlastně dokázala, je, že Ravena tyhle ty luxusní předměty vyrábí, aby je rozesílala Náčelníkům těch kočovních kmenů napříč Evropou a udržovala si s nima dobré vztahy. Takže pro ní to byl nástroj slušné diplomacie. Mimochodem, slušná diplomacie, to by se dneska docela hodilo, že jo? Takže vy to jako vytáhnete z té země a interpretujete to v kontextu třeba reprezentace toho šéfa, který v těch blučinách byl pohřben. A pro nás se to stává část mozaiky, která má popisovat vlastně evropskou společnost v širokém kontextu. No tak, ono asi by se dalo říci, že my se zabýváme částečně těmi samými předměty, těmi samými artefakty, ale zřejmě se trošičku jinak tážeme po tom, co v té dané společnosti znamenali. Já musím říct, že z hlediska archeologie my máme takové tři hlavní pilíře nebo tři hlavní perspektivy, jak na tyto předměty artefakty pohlížet. Pro nás je důležité, jakou měli konkrétní funkci, praktickou funkci v té společnosti, co se s nimi dělalo, vyrábělo, čemu opravdu fakticky a funkčně sloužili, ale zároveň nás taky zajímá, jaký měli svůj sociální význam. To znamená, jestli byly atributy moci pro někoho, nebo jaký, jaké aspekty společenské s nimi byly spojeny. No a samozřejmě neposlední řadě nás zajímá jejich symbolický smysl, To znamená, s každým tím předmětem byly spojeny i určité náboženské představy. My dnes chápeme religiozitu, náboženství oddělenou od toho sekulárního světa, ale to je moderní pohled na svět, že v těch předmoderních společnostech svět sakrální a svět profální, to znamená náboženský a ten svět běžného života se navzájem překrývali, prolínaly a to je taky důležitý aspekt toho chápání světa v té dané době. Hele, u nás to vlastně je podobný. My máme, já vždycky říkám, to dílo jako epicentrum a my se snažíme použít cokoliv můžeme, abychom vysvětlili proč. Proč tahle věc vznikla? Co je důvod? To, co je možná u nás trochu jiný, že my používáme jenom věci, které vznikly, zatímco pro vás je důležitá je třeba lidská kostra, která nenutně vznikla, ale prostě je, že jako to je biologický zůstatek. Přesně tak, přesně tak. To narážíš na to, že my se zabýváme artefakty, obě dvě naše vědy, to znamená jakýmsi výrobkem, výsledkem lidského tvoření, ale archeologie k tomu dodává i ekofakty, to znamená prameny, které nesouvisí přímo s tou lidskou Tvůrčí činností, ale vlastně souvisí s tím přírodním prostředím, které člověka obklopovalo. To znamená, člověk lovil, člověk choval, člověk pěstoval, že nemohl žít od tržem. Člověk zte... jedla chodil na záchod. Přesně jo. tak, přesně tak. E, to je přes důležitá poznámka, kterou jste tedy pronesl, protože my často se v těch našich nálezech, vykopávkách, vlastně setkáváme. S těmi opravdu eh, úplnými pozůstatky eh, lidské činnosti, že třeba přes, přesně tak, například takové, eh, ty kloaky, eh, my tomu říkáme jímky na středověkých parcelách, to je pro archeologii úplný poklad. že? Co všechno v těch starých záchodech, když to tak řeknu, najdeme vyhoženo neuvěřitelné archeologické poklady. A navíc je to tam eh, zachováno v tom, a aerobním vlhkém prostředí, takže tam tam zachovávají i organické zbytky, takže takže elegantní, ale e... vlastně se bavíme o tom, co se v tom jako hajzlíku najde, že jo. aerobní prostředí to zní skvěle, ale my se bavíme o tom, že se vrtáte v místech, kam se nervální člověk no tak... podívat, že jo. Je fakt, že v tomto se poněkud lišíme od těch distingovaných kunzistoriků, kteří se zabývají tou vysokou kulturou. Ale já musím říct, že naše poznatky, naše vědomosti o světě minulém, o světě lidském, nejsou horší než ty vaše. to určitě ne, hlavně protože se potřebujeme navzájem. Že jo? Já vždycky říkám, že um, Archeologie, dějiny, umění a historie jsou tři obory, které vlastně nemůžou jeden bez druhého existovat. Že my potřebujeme přece ty výsledky těch ostatních, abych se hnuli ku předu. Ale myslím si, že to, co bude asi zajímat ty, kteří nás poslouchají, je, že vlastně opravdu budeme pracovat s podobným a zároveň úplně jiným materiálem a skrze něho se dívat do minulosti. Ale ta druhá věc, kterou musíme říct, je, že vlastně my si nebudeme snažit jenom mluvit o věcech, ale taky o tom, jak se o těch věcech přemýšlí. Protože jedna věc je minulost je jako absolutní realita. A ta druhá věc je, že ta minulost neexistuje. Ta už je dávno pryč. A pro nás je minulost vlastně to, jak my se na tu minulost díváme tady a teď a taky, jak se na tu samou minulost dívali ty před náma. A mimochodem, ty před náma se na ní dívali různě v různých obdobích a vytvořili obrovskou sérii předsudků, s kterými vlastně pořád bojujeme, že jo? Jaký je třeba pro vás ten největší předsudek jako pro archeologii? No tak samozřejmě archeologie jako věda je relativně mladá, musím říct. Ona vzniká až na konci 19. století v podobě vědní disciplíny, když, když to tak řeknu, ale ona se samozřejmě vyvíjela během této doby a my jsme vystřelili několik různých paradigmat, abych tak řekl, pohledů na, na tu vědu jako takovou. A samozřejmě tam v určité době, řeknu na konci 19. století, v první polovině 20. století byla archeologie takovou důležitou součástí jakýchsi těch národních státních ideologií. S tím způsobem by se dalo říct, že sehrála lidi kdy i velmi takovou problematickou roli. Například v nacistickém Německu to byla jedna z takových vůčích disciplín, ještě z antropologií, že ono se tam říkalo die herforagene nationalwissenschaft, vynikající nacionální věda, a musíme objektivně říct, že, že pro nacisty a pro jejich ideologii, archeologie byla jako jednou z opor toho jejich konceptu, který byl naprosto zhoubný pro Evropu. To naše generace zná dobře, protože my jsme všichni šli studovat archeologie jedinou mění měli rádi Indiana Jones. Že jo? A ten samozřejmě bojuje s nacisty po celé první díli. Ale mě vlastně je vlastně strašně zajímavé to, že nás potkalo to samý. Dějiny umění mají teda delší život. My říkáme, že vlastně začínáme nějak u 16. století, byť samozřejmě ta vědní situace se mění na počátku století, vlastně 19. taky. Ale ten důraz národního státu na to, jak vnímat minulost, je strašně důležitý. Já jsem se věnoval vlastně léta jednomu ruskému historikovi někodemu Kondakovi, který právě v roce 1904 Pořádá expedici do Makedonie. A ta expedice je jazyková, umělecká a archeologická. A má dokázat, že Makedonie patří Bulharsku a ne Srbsku. A to samozřejmě není pravda. V tom smyslu, že Makedonie byla konglomerát, kdyby lidi, kteří mluvili bulharsky, kteří mluvili srbsky, to jejich umění vlastně odpovídá těmhle dvěma větším kulturám. Ale tenkrát tam Kondakov prostě prosazoval zájmy Ruska a Bulharska. A vyloženě jeho věda sloužila. Moci. No a ta druhá světová válka, to je temný moment, nejenom je pro německé archeologii. Historici umění taky do těch dobytých zón, třeba do Ruska, jezdili, vybírali, co se mělo zachovat, protože to bylo ariánské, do studových zpátky a naopak to, co nebylo hodno vlastně přežití, je bylo ničeno. Že jo? Ale člověk si musí uvědomit jednu věc, že to, že zavrhneme jednu, jednu ideologii nebo jeden výklad, památek, ať ještě archeologických nebo uměnovědných, neznamená, že ho můžeme nahradit jiným, jenom s opačným znamenkem, že to se právě stalo i v těch našich zemích po konci druhé války, kdy v reakci na tento toxický zvrhlý nacismus vlastně byla archeologie opět instrumentalizovaná politicky a jeden ideologický koncept nahrazený druhým, Samozřejmě v tom hrály roli i jakési nacionalismy nebo i jakási panslavistická idea v souvislosti v našich zemích právě s tím, že jsme se dostali do řekněme, závislosti na sovětském svazu, kde dominantní hr roli hrál Rusko, že jako ten velký slovanský bratr. Že? A potom vlastně ty archeologové hráli jakousi roli i v tom Ideologickém konceptu tady toho nového světa po druhé světové válce. To, to, to samozřejmě bylo podobné v těch vizuálních, řekněme, vědách. Ale u těch předsudků, kterými budeme bourat, tak my vlastně oba dva taky bojujeme s jedním velikánským předsudkem. Že jo? My oba dva děláme středověk a každý přece ví, že středověk je doba temna. Že je to doba, která za nic nestojí, že je významně horší než je ta naše a že vlastně ten středověk je špatný ze všech úhlů pohledu. A to si myslím, že je něco, s čím my budeme vlastně pořád se nějak potkávat, protože um, o středověku se toho dá říct hrozně moc, ale většina toho, co se o středověku říká, jsou pohádky který vznikly někdy v 15. století, někdy v 16., někdy v 18. i v tom 19. století. Že vlastně to jsou často problémy, které se do minulosti promítají. A to si myslím, že je důležitá věc, o které si taky lidé bavit. Že náš pohled na minulost je prostě determinovaný tím, jak my se díváme na svět kolem nás a to potom do té minulosti nějakým způsobem promítáme, že jo? tak určitě my jako minulost nerekonstruujeme, my ji konstruujeme, že? A to si musíme jasně jako, jako říct a, a v tom jako spočívá obrovská odpovědnost právě těchto vědců, jako jsou archeologové historici, uměnovědci, že? Protože oni vlastně tu ty dějiny, tu historii vytváří, že? Takže my jako nečteme ty prameny, jak bychom četli jakýsi text, že? My je získáme v podobě jakýchsi izolovaných symbolů, nebo jak to nazvat, a my je musíme se skládat do nějakého nového příběhu, že? nového narrativu. Ono, ono, se tomu říká ta, ten velký metapříběh, že se vytváří a teď záleží na tom, jak my ho vlastně vytvoříme. Že? Jestli jeden toxický příběh nahradíme druhým toxickým příběhem, no tak vlastně to pro to lidstvo není nic pozitivního, že? A my se musíme bavit o tom, jak vlastně vykládat uh, dějiny, vykládat ty naše nálezy, vykládat počkej, ty naše ale artefakty. ale a se o výdě. tak to teda není úplně vědecký, co teďka říkáš, ne? Když říkáš, pojďme se bavit o tom, jak to budeme vykládat, tak to spíš zní jako taková literární branže nějaká. No ale, tak uh, musíme se nalít Opravdu čistého vína v tomto ohledu, že my nejsme ty tvrdé přírodní vědy, které vlastně dokáží spočítat, doložit své výsledky úplně jednoznačnými počtama nebo testama nebo něco takového, že naše vědy jsou sociální, jsou humanitní a my vlastně vždy vytváříme ty naše výsledky v kontextu dané doby, že? Je to ten duch doby, který svým způsobem determinuje to, co my vlastně jsme schopni zjistit a říct o těch věcích. Tady bych toho polemizoval teda. Za prvé, protože pro mě duch doby je duchem doby velmi omezená myšlenka, ale hlavně proto, že já mám pocit, že ty takzvané vědy o životě, life sciences, biologie, chemie, fyzika, že vlastně jsou taktéž strašně determinované dobou. Když se podívejí jenom, já nevím, na koronavirus. O koronaviru vyšlo víc studií, než o jakékoliv nemoci, kdy v dějinách předtím. Za dva roky se vyrojily biliony zpráv, které nikdo nebude schopný ani přečíst. Není tohle věda úplně jasně determinovaná svůj dobou? A ano měřitelnost, ale tak to vy děláte taky, že jo? Ty ty tvý kostry rozebíráš, hledáš jich den a to samý děláš se slonovinou. My tady mezi našimi zvukařema máme gajene, která dělá do, dělá do normálně slonovinových hřebenů. A vy taky děláte do slonovinových hřebenů. Gajene interpretuje to, co na nich je namalovanýho nebo vyrytýho a vy pracujete s tím, jaký slon vlastně byl poražený, aby ten hřeben vznikl, tak nemůžeme říct, že naopak humanitní vědy a ty vědy o přírodě jsou si vlastně hrozně podobní. No, to máš jako úplnou pravdu, ale já jsem se tím nechtěl říct, jako, že bychom si mohli říkat, co chceme. Takový to anything go, to není ta správná cesta. My samozřejmě musíme být naprosto uh, odpovědní vědci, baratelé, musíme se snažit maximálně... Uh, analyzovat, vyhodnotit naše prameny, kterými jsou třeba v případě archeologie právě ty, ty, naše vykopávky, abych tak řekl. Ale druhá věc je, jak tyhle ty naprosto exaktní výstupky, a musím říct, že archeologie pracuje teď s mimořádně exaktníma metodama, ale jak je interpretovat. To, že na tu samou věc, na ten samý artefakt, na ten samý objekt který někde vykopeme, se lze pohlížet z různých směrů a vyložit to různým způsobem. Takže tak přece ne. Ta samá patologie pro člověka, když si na díváš z pohledu netopírů, tak vypadá úplně jinak. Já si myslím, že ten úhel pohledu máme vlastně věci všichni stejní. A já bych teda stal o to, a myslím, že v tomhle si asi rozumíme, aby ten náš podcast taky boural jeden z velkých předsudků o těch takzvaně humanitních vědách. Já když si dívám na to, co děláte vy a do jisté míry i my, tak opravdu vidím, s jak přesnými daty pracujeme, abychom interpretovali svět, ale úplně souhlasím s tebou v jednom, že ten obecní diskurs, který nás nějakým způsobem formuje, je diskurs, který je klíčový a za něj odpovědnost. A věda je i odpovědnost. A to si musíme připustit a to je věc, z které nemůžeme vycouvat. Přesně tak a to je to, co já jsem chtěl říct, že vědec humanitní, sociální, ale jakýkoliv konec musí být především zodpovědný, protože, a teď se to ukazuje znovu v úplně ostrém světle, vidíme, co se děje ve světě okolo nás, prostě humanitní vědy jsou schopni ovlivnit i svět takový, jaký je, kam se bude vyvíjet. No tak o to se budeme bavit. To znamená, že budeme dělat artefakty, každý ten artefakt pro nás bude příběh a my se na ten příběh budeme dívat včera, dnes a zítra a budeme se snažit za to dnes vlastně odpovědnost. Přesně tak a zkusíme nabídnout našim posluchačům jakýsi jiný středověk, který přesto, že už skončil, stále i dnes trvá. Dobře, tak Dál s Petrem Maradou a jeho výborným Pino Gris 2018. Se těšíme na příště. <třík>